Jsme tady. Jako třeba prostě, vole, nevím, prostě jak se jmenují taky ty, vole. Policie Modrava. Tak, no přesně, ne úplně. Prostě, tak taky jeden záběr, ne, a je jasný, že ten týpek prostě nevražil jenom zvířata. Přesně. Nějaký cyklisty určitě. Přesně tak, prostě. Počítám ten vázací drát, proč jsou tady ty tři kola? Přesně. Kočárek. Kočárek. Proboha, retro kočárek. No ten, kdo tady bydlel, tak měl zálebu zabíjení prostě. Říkalo se mu prostě, vole, nezabíjel. Velký zabíječ, vole. Nezabíjel, jen zvířata. Občas četli knížky. Tetřívek nebo tetřev, ten zelený. Vole, to si děláš, prdele. Co to je za zvíře, ty, cože? Tetřev můžet nebo tetřívek. Ty z dálky to vypadá úplně bizarně. Tak jaký malý tetřívek? To je asi tetřívek, no. Co to? Ale to prasátko je strašně, je strašně malinký. To je živý, vole. To je psycho. Já no, jsem zbytečně za toho sdílet. Ty se tady rozděláváš v oheň, vole. Musím dokumentovat. Ty vole, já jsem na zadávku jiné konci. To je fakt dobrý, že? Čím je? Ty krása. To je z nějakého úplně, vole, filmu od ty, vole, od nějakého prostě, vole, prostě režisére. Přesně to mi to připomíná. Ty krása. Tak to bylo úplně, skoro úplně, naprosto jich. Tak to bylo úplně těsně, prostě. A co tě vlastně vedlo tam dostat se až přes ty potoky a přes ty bažiny? Touha žít. Touha přežít, vole. A to už byl ten návrat, ne? No ten návrat byl jako... Ne, návrat byl touha papírku. Ty tam rovnou zamrzla, vole. Tak to je extrém. Ale on to nejde. Musíme dejít pro krupáč, nebo ne. To prdele. Kuba! To je dobrý. Ale já taky nevím. A tak tam jsou nějaký pantofle, ne? V tom barátě. Jo, jo. O, poda. Už jde bez boty. Ale se vypere. Jo, to se, co? Tam je ta umývárka, Kubo.
bude hodně příčková písnička. Je to víc příčku. Joj, co mi děláš z kapela? Tady dali do pořádku. Oh.